5. ledna roku 1918 v nemocnici v Halle neurologické klinice na psychiatrickém oddělení umírá Georg Cantor, jeden z největších matematiků 20. století, člověk hlubokých matematických schopností a vhledu, na druhé straně člověk postižený maniodepresivní psychózou, člověk postižený bludy spojenými s těmito stavy, člověk, který si domnívá, že teorii nekonečná stvořil Pán Bůh a on je jenom zvěstovatel této boží zvěsti, člověk, který děkuje Pánu Bohu za to, že se nedostal na univerzitu, na prestižní univerzitu v Göttingen nebo v Berlíně a mohl zůstat na regionální univerzitě v Halle, kde se mohl kromě matematiky věnovat také teologii. Člověk mimořádných schopností a mimořádně i problematický člověk. Georg Cantor vlastně je mezníkem matematické teorie nekonečna. Vytvořil teorii nekonečných množin, na které stojí téměř veškerá současná matematika. Tato teorie byla později zdokonalována, upřesňována, nicméně stále většina matematiků si myslí, že to je svatá pravda, že je to něco jako přírodní fakt a já se domnívám, že tomu tak není a jaksi důkazem toho jsou, že jsou i alternativní teorie, které jsou neméně opodstatněné než tato. O tom ale už tady dneska mluvit nebudu. Já začnu od samého začátku, to znamená od starého Egypta a doputuju, budu rád, když doputuju právě ke zmíněnému Georgu Cantorovi. Ostatně spíš zůstane jenom v náznacích, co by mohlo být dál a jak to bylo dál. Takže začínám tady citátem argentinského spisovatele Borghese. Velice zajímavé osobnosti, fantastika, který píše knihy nebo povídky, kde často zmiňuje právě různé takové fantastické náměty i s matematickým nebo fyzikálním nádechem. Jeden pojem ruší a bortí všechny jiné. Ne, nemluvím o zlu, jehož doménou je etika, mluvím o nekonečnu. A tento podivný panáček tam v rohu nahoře, ten se taky vztahuje k nekonečnu a záhy bude patrné, jak se k tím vztahuje. Další citát, který tak trošku má navodit atmosféru stran nekonečna, pochází od britského filozofa a překladatele Homera Thomase Hobbese. Vše, co si představujeme, je konečné. Pravíme-li, že je něco nekonečné, chceme tím jen naznačit, že nejsme s toho pomyslit si toho konec. Nemáme ponětí o té věci, nýbrž jen o své nedostatečnosti. Užíváme-li slova Bůh, není to proto, že bychom se snažili představit si jej, neboť Bůh je nepochopitelný a jeho velikost a moc je nepředstavitelná, ale proto, abychom se mu klaněli. Tady vidíme, že pojem nekonečna je i spojován s Bohem a s náboženstvím. Konečně, jak už jsem v úvodu říkal, sám Cantor si tyto pojmy dost spojuje. Je to možná na dnešní dobu překvapivý, že Cantor doufá, že prostřednictvím matematiky se dostane k absolutnu, k největšímu z nekonečen a který má jako blízko k Bohu. A na dnešní dobu je také zvláštní, že v tomto jeho úsilí ho nepodporovali matematici, kteří zrovna chtěli zůstávat v mezích konečna, v takových rozumných mezích. A kde našel podporu, byla katolická církev. Bylo to za doby papeže Leva 13. období novotomismu, kdy se církev zase navrací k tomu učení svatého Tomáše Akvinského, učení, který pojímá náboženství racionálně, který chce propojovat vědu s teologií. Je to reakce na rozšiřující se materialismus, rozšiřující se ateismus. Jak ještě uvidíme, když budu mluvit o Bernardu Bolzánovi, velice významné osobě, která taky má vztah jaksi k nekonečnu a dokonce i k naší zemi.
tak už začátkem 19. století atmosféra mezi studenty byla taková, že prostě, když tam přišel jako učitel teologie, jak ho vypískali. Takže to není žádná nová věc, takové to proticírkevní a protináboženské nálady. Nicméně Bolzánovi se podařilo to, že svou osobností a dobrým jaksi duchem, tak jaksi přesvědčil ty studenty, že nakonec se stal velice oblíbeným kantorem a velice oblíbeným přednášejícím, který kázal v kostele Nejsvětějšího Salvátora v pražském Klementinu. Nicméně začnu od začátku. Já ještě taková technická poznámka, kdybyste něčemu nerozuměli, můžete se nějaký kratší dotazy, vy do toho můžete skákat, ale nevím, jestli to je reálný takhle. Zase trošku takový citát uvozující takový trošku skepticky to nekonečno. Nikdy se nebudeme mořit bádáním o nekonečnu, neboť by bylo zjevně nesmyslné, kdybychom je my, jsouce koneční, nějak vymezovali, snažili se ohraničit a pojmout. René Descartes. A tady tento citát se nevztahuje nějak jasně, explicitně k nekonečnu, nicméně je to velice můj oblíbený citát, pocházící od sofisty Protágora z Abdér, který říká, věcí všech měrou je člověk, věcí jsoucí, že jsou, věcí nejsoucí, že nejsou. Jiné čtení, věcí jsoucí, jak jsou, věcí nejsoucí, jak nejsou. A myslím si právě, že toto bude nakonec aplikovatelné i na nekonečno. Nicméně situace není až tak jako přímočará. Začnu takovým jako myšlenkovým pokusem. Je to představa pohádkového hotelu, který má nekonečný počet pokojů. Nad tím budu chtít ilustrovat vlastnosti nekonečného počtu. Jo, nekonečno můžeme chápat v různém smyslu jako nekonečný počet, jako konečná rozloha, nekonečná intenzita. A často se nekonečno chápe i ve vztahu k Pánu Bohu, ale je to prý nekonečno svým způsobem, v tom se moc nevyznám. Ale jako teďkon se omezím, toto je o nekonečnu co do počtu. Tento hotel se někdy nazývá Hilbertův hotel, protože slavný německý matematik David Hilbert jim prý často jaksi obzvláště uváděl svoje přednášky z matematiky. Nicméně cituje ho leckdo, Gamov, Stanislav Lem, Vilenkin, Petr Vopěnka i John Barrow. John Barrow dokonce na toto téma napsal divadelní hru. Jinak John Barrow taky napsal knížku o nekonečnu, která je pravděpodobně ještě možná někde k sehnání. Tak tento hotel, který je, jak si má takovou podivnost, že má nekonečný počet pokojů, má taky podivné vlastnosti, které vlastně ilustrují takovou ty základní charakteristiky nekonečného počtu. Lze se v něm zaprvé ubytovat, i když je plnej. Jo, protože stačí, když prostě každý ubytovaný se přesune do pokoje o číslo větší a první pokoj se uvolní. Lze se s ním ubytovat i nekonečný počet hostů, přestože je plný, protože stačí, když prostě každýho přesuneme na pokoj s dvojnásobným číslem a ty lichý čísla se uvolní. Takže tohle je takový jako vlastnost nekonečná. No to třetí je takový trošku už zvláštnější. Majitel hotelu má nekonečné zisky, ale má taky nekonečné daně. Teď je otázka, jestli mu zbyde ještě nějaký zisk, když odečtu od těch příjmů ty daně. No to se jako je otázka, jak to počítat. Když to počítáme jako nekonečno minus nekonečno, no tak každý, jako kdo se s tímto symbolem setkal, tak ví, že to se nedá počítat. To není definované. Jo. Pokud se to počítá jako procentem ze zisku, no tak každému zbyde nekonečno majiteli i daňovému úřadu, že jo, a tak to by, jak si budou oba velice spokojení. A to, co je tady červeně, to k tomu se možná vrátím ještě nakonec svého povídání.
Majitel hotelu požádá správce, aby vypracoval seznam všech možných způsobů, jak hotel obsadit, či seznam kombinací plných a prázdných pokojů. A tuto úlohu ale splnit nelze, a to ani za předpokladu, že požadovaný seznam by byl nekonečně dlouhý. Tohle je takový trošku nejdiskutabilnější a vrátím se k tomu ještě, až budu povídat o Kantorovi, protože to vlastně ilustruje takovou vlastnost toho Kantorova pojetí nekonečna. Tady jsou takové jaksi zásady, takový ty první zásady počítání s nekonečnem. Jo, nekonečno není číslo, aspoň takhle se to ve škole učíme, že nekonečno není číslo, je to nějaký symbol. Nicméně, co ostatní čísla jsou taky nějaký symboly, tak člověk si říká, no tak, ale přece jenom nekonečno, kdybychom brali za číslo, tak se dostaneme v matematice někdy do problému. Třeba hned první případ, nekonečno plus něco je nekonečno, že jo? Tak kdybych odečet obou stranách tyhle ty rovnosti to nekonečno, tak mi tam vyjde, jo, prostě jako mi to vyjde, že to x musí být 0, ale nemusí, že jo. Jo, nekonečno plus nekonečno je taky nekonečno. Tady bych se upozornil na to, že třeba to nekonečno minus nekonečno a nekonečno děleno nekonečnem, nejsou definovaný. Čili na rozdíl od jiných jakoby skutečných čísel, prostě to nekonečno, ten pojem nekonečno nese jakoby menší informaci, takže to není definovaný. Tyhle ty vlastnosti si můžeme jakoby ověřit, když za nekonečno vememe velmi veliké číslo. Prostě jsem velmi bohat a teď mi někdo dá ještě 5 korun, tak stále jsem velmi bohat, nezbohatnu ani, jo. Je to prostě jako nekonečno něco strašně velikého. Tak to pojímali nekonečno většinou i ty starý národové. No problém je ovšem to, co znamená, co je to velmi veliké. Jo, už za Výmarské republiky po první světové válce byl v Německu miliardářem každý bezdomovec, protože chleba stál nevím kolik miliard marek. Jo, prostě jako když vemu za velmi veliký číslo nějaký konkrétní číslo, tak vždycky najdu případ, že už to přestane být velkým číslem. Tady každý z vás se asi setkal někdy s nějakou formou pyramidové hry. Jo, prostě pošlu 100 lidem 10 korunů a počkám se, až mi zase další lidi pošlou a měl bych na tom zbohatnout. A nicméně záhy se ukáže, že tato hra velice brzy skončí, protože těch lidí není skutečně nekonečno. Kdyby těch lidí bylo nekonečno, tak všichni opravdu zbohatnou. Že jo? Ale tady už to někdo počítal, že jo? Prostě máme tady, to jsem nepočítal já, těch 13 miliard lidí, ale už to končí po nějakých 6 krocích, nebo tak jo, prostě takže tohle ta hra, jak si začne fungovat, funguje jenom úplně ze začátku, když ty lidi jako jsou na té špičce té pyramidy a pak se ta pyramida nutně rozpadne. Čili takovýhle nějaký konkrétní číslo vydávat za nekonečno je velice riskantní podnik a vždycky se na to dá doplatit. Proto Petr Vopěnka, ale o tom se moc mluvit nebudu, ve své alternativní teorii množin používá pojmy přirozeného nekonečna, který má charakter, jakoby, že to není přesně jako určené číslo. Je to něco jako, používá metafory horizontu, kterou převzal z fenomenologické filozofie. A horizont je v nekonečnu v tom smyslu, že já se k němu mohu stále přibližovat, ale vlastně on přede mnou jakoby utíká. Jo? Jo, prostě je to takový něco, co jako doháním a ono to, já tady píšu plovoucí, že jo? Prostě plovoucí horizont, něco mi utíká. Jo? No taky jako spousta matematiků tohle to jako nebyli schopni akceptovat a jak se je byla vůči tomu jistá opozice. Já začnu trošku od historie. Ve starém Egyptě měl nekonečno se nazývalo Hech nebo Hach nebo Huk, to se neví, ty samohlásky se nepsaly, se psalo H. A zároveň to byl Bůh a zároveň to znamenalo milion. Tady ten Bůh Hech, to je tady dole nějaký obrázek, myslím, že to je
z Nový říše. Tady nahoře je symbolická značka, která se používá v hieroglyfech pro nekonečno, tak pro milion. Jo, dá se tím, je to, že je to znamená milion, to máme dochovaný z Nový říše ze sarkofágu, například v Abusíru, že takto zapisovali číslice. Je zajímavý, že prostě staří Egypťané používali desítkovou soustavu, ale jinak jako zapisovanou. Prostě když psali 3 miliony, tak tam museli nakreslit ty 3 panáčky. Jo, a pak tam jako tak, že oni používali desítkovou, ale tak jako z našeho hlediska tak jako divně zapisovanou. V Luxoru chrámy milionů let, že jo, taky je to takto vystižený. Jo, teďko je otázka, jestli mysleli milionů, no pravděpodobně mysleli na věčnost, jo, takže to je zajímavé, že ten pojem nekonečnosti byl už v tom starém Egyptě, nicméně on splýval tento bůh i s bohem větru a s bohem prostoru, Šuem, a někde se říká, že to byl jeho syn, někdy zase naopak. Prostě tam bylo spousta nelogičností takové v té staré mytologii. Ono je to už i trošku i v té křesťanské mytologii takové některé prvky nescela logické. Indii najdeme pro označení nekonečná zejména termín Ananta. Možná i ten Purnam se dá překládat jako nekonečno, ale spíš jako všechno, úplnost, plnota. Nicméně Ananta je vlastně, jasně v sanskrtu, že to A je negace, to je jako vlastně to stvoření, jako to české slovo nekonečno. Nicméně v překladu těch různých védských textů a tak, je tam zase problém, jak to překládat. Já jsem se koukal na překlady Dušana Zbavitele, tak zase tam píše plnota, všechno. A jako, jo, prostě není to ten pojem velice jako precizován. V Řecku nacházíme termín apeiron pro nekonečno. Nicméně je to velice starý archaický termín, který nalezeme už u Homéra, jako označuje tak veliké pláně a někdy taky i jako vzduch. Ale značilo to taky kruh a neohraničenost, síť, prsten. Jo. Co je tady pro tohle charakteristické, že oni ty staré pojmy vlastně z dnešního hlediska ani snad nebyly pojmy. Prostě ty významy byly tak široké, že vlastně dneska tomu nemůžu přiřadit jeden pojem, respektive, a to je problém při překladu. Musím to už nějak jakoby interpretovat v určitým tom smyslu a nelze to pochopit celý tý šíři. A to se týká i jiných pojmů. Prostě oni zřejmě to jazykové bohatství bylo jaksi mnohem menší, takže vlastně museli vystačit z méně pojmy, z méně slovy. Takže to se týká i analýzy těch nejstarších pojmů. Kdo jste trošku se setkal se starověkou filozofií, tak víte, že v milécké škole působil filozof Anaximandros, který říkal, že nekonečno a apeiron je základem všeho, arché. To slovo arché znamenalo základní prvek, základní, no, dá se to princip, dá se to překládat různě, prazdroj, všeho je apeiron a apeiron je nekonečno. Dokonce i v nové řečtině apeiron je nekonečno, vyslovuje se to apiro a používá se to i v matematickém slova smyslu. Nicméně i Aristoteles, který žil prostě několik málo stovek let po Anaximandrovi, neví, jak to vlastně ten Anaximandros pořádně myslel. Takže už tenkrát to jako ten přesný význam, co tím bylo myšleno, není jasno. Jinak tenhle ten obrázek toho Anaximandra je z Berlínského muzea, je to Anaximandros, nicméně není 100% jistý, že to je opravdu ten filozof Anaximandros, protože v Řecku stejně jako jinde se ta jména opakovala, takže máme několik Pythagorů a několik Aristotelů. Tak většinou tady nehrozí nebezpečí záměny, ale to, že je tam napsaný Anaximandros, neznamená, že to musí být ten filozof Anaximandros. No, někdo zase říká, že to ten apeiron znamenal něco jako matérie,
není to vůbec jasný. On říká, že to taky božský, takže to taky. Ale říká, že z toho apeira se vydělováním protikladu vytváří kosmos a kosmos je doslova řád, pořádek, šperk, že jo? A Pythagorejci tímto slovem právě nazvali vesmír. Postupem času dochází k precizaci pojmu. To je velice důležitý, co se týká právě pojmu apeira, za to se zasloužili i Pythagorejci, kteří se věnovali matematice, a později potom zejména Sokrates a Platon. A Pythagorejci zřejmě už používali termín apeiron docela v exaktním slova smyslu jako nekonečno. Možná to byl Pythagorejec Filolaos, neví se přesně. A říká se, že Pythagorejci trpěli jakousi apeirofobii, chorobným strachem z nekonečna, protože měli pocit, že prostě to nekonečno není nelze pojmout a že všechno se dá vyjádřit prostřednictvím čísla a mezí, ale nekonečno je vlastně nepřítomnost nějaké té meze. Zajímavý příběh se to týká vlastně objevu iracionálních čísel. Pythagorejci si mysleli, že všechno lze vyjádřit racionálními čísly. Racionální číslo je takové, které se dá zapsat jako poměr dvou celých čísel. Řecky logos. Čili v dekadickém zápisu racionální číslo vypadá tak, že se prostě od určitého desetinného místa všechny vlastně ty desetinných sled jako cifer neustále periodicky opakuje. Nicméně iracionální číslo, tam se to neopakuje, že? Tam je schovaný nějaké to nekonečno a nelze zapsat jako poměr A ku B, kde A a B jsou celá čísla. Respektive ono by se k tomu dalo blížit, kdyby to A i B se blížilo k nekonečnu. A Pythagorejci si mysleli, že všechno lze napsat buď jako celé číslo, nebo spojité veličiny tím číslem racionálním neboli logem. Nicméně na základě Pythagorovy věty zjistili, že tomu nelze. Že když mám třeba trojúhelník 1,1 pravouhlej, no tak ta přepona je odmocněna ze dvou a to není racionální číslo. Toto si uvědomil údajně jakýsi Hippasos, a který žil asi 100 let po Pythagorovi. A jako mezi Pythagorejci se jako jaksi se dohodli, že to budou tajit, protože oni si představovali, že když je to není možné vyjádřit jako racionální číslo, vlastně to není možné vyjádřit matematicky, a to je konec vlastně rozumového pojímání světa, konec matematizace světa, a že vlastně ten svět jakoby se zhroutil, protože matematicky nepopsatelný. No a teďkon ten Hippasos to údajně někde vyžvanil. No a teďkon je několik jaksi variant příběhu, co bylo dál. Podle jedné varianty se utopil. Podle druhé varianty ho utopili Pythagorejci, podle třetí varianty ho utopili bohové, že tohle prozradil. No a já jsem si vymyslel ještě další variantu, že prostě takovýhle ty příběhy mají většinou nějaký metaforický, symbolický význam. A že je docela dobře možné, že tohle vlastně znamenalo to, že se utopil, že vlastně utonul v oceánu vlastně v tom apeiru, v tom nekonečnu. No prostě symbol oceánu nekonečno, symbol nekonečna oceán, že vlastně to utopení se vlastně znamená, že vlastně takový to utopení po té duševní stránce, prostě jeho duch se utopil v nějakým nekonečnu a už nevěděli, co s tím. No, jsou na to ještě i jiné názory, jenom je to zajímavé, že ten Hippasos toto právě, tohleto jako, na tohleto přišel. Pozdní Pythagorejec Archytas Tarentu, přítel Platónu, argumentuje pro nekonečnost vesmíru. Tady jsme měli vlastně představy nekonečna co do počtu, že jo? A teďka zase mluvím o nekonečnosti vesmíru, ale zatím to ty starověké představy budu takhle jako pojímat spolu a pak to teprve jako důsledněji budu rozlišovat.
Archytas Tarentu argumentuje, že kdyby byl vesmír konečný, no tak když přijdu na konec a strčím tam hůl nebo nějaký oštěp, no tak co se s ním stane? Zmizí ze světa nebo se odrazí, ale kdyby se odrazil od něčeho pevného, tak tam zatím musí být něco pevného. Tak to prostě před jinými slovy, dneska bychom řekli, že představa konečného vesmíru je, když ten vesmír stotožní, ten vesmírný prostor jako s geometrickým prostorem, samozřejmě euklidovským geometrickým prostorem, takže je vlastně sporná. Prostě prostor musí být z principu nekonečný a tudíž vesmír musí být z principu nekonečný. Prostě tady máme stotožnění reálného prostoru s tím prostorem geometrickým. Nicméně, tato námitka, tady doslova citát, jo. Kdybych se ocitl co nejdále třeba v nebi stálic, mohl bych dále natáhnout ruku nebo hůl ven, nebo nemohl? To, že bych nemohl, je nemožné. Pokud však natáhnu, pak bude mě buď těleso, nebo místo. Jo, takže jo, tahle ta námitka pak se často opakuje, ještě později to opakuje Epikuros a dokonce to opakuje i nějak opakují marxističtí filozofové ve snaze dokázat nekonečnost vesmíru. Jak se později samozřejmě ukázalo, to, co tohle to dokazuje, je neohraničenost vesmíru. Nicméně tenkrát se to nerozlišovalo. Odlišovat neohraničenost a nekonečnost, to je záležitost 19. století a souvisí to s neeuklidovskou geometrií. V té neeuklidovské geometrii je představa v sebe uzavřeného prostoru, který nemá hranice, je neohraničený, ale je konečný. Prostě nikde nenarazíme na hranici, ale vejde se do něj jenom konečný počet nějakých třeba bytostí. Ilustruje se to názorně třeba jako po dvojrozměrný povrch koule, že jo? Koule je třírozměrný útvar a z hlediska těch dvou rozměrů je to jenom neohraničený, ale konečný. Je docela zajímavý, to tady v té prezentaci nemám, že takovou tu představu neeuklidovského prostoru najdeme dokonce u Danteho Alighieriho, italského humanistu, básníka, ve své božské komedii popisuje, jak jsou ty sféry, jak si uspořádaný. A poslední sféra je ta sféra jakoby stálic. To byl takový ten model aristotelský, o kterém ještě budu mluvit, a který potom převzali křesťané. Nicméně podle Danta tam ještě následují další sféry, kde jsou různí andělé, ale co je na tom nejpozoruhodnější, ty další sféry jsou menší. Jo, prostě největší je ta sféra stálic a ty obklopující sféry jsou menší a menší, což z hlediska samozřejmě euklidovské geometrie nesmysl. Ale šlo by to udělat v neuklidovské geometrii a všechna ta řada sfér končí v jednom bodě a tam je Bůh. Takhle to Dante popisuje v božské komedii. Takže ona ty představy toho neuklidovského prostoru se rodily jaksi ještě dávno před tím 19. stoletím. A ještě, když o tom už mluvím, tak co se týká času, ta představa, že čas je neohraničený, ale konečný, v sebe uzavřený, byla v starověkých filozofích a náboženských systémech dosti častá. Vedle té představy toho lineárního času, takže i, no ale to většinou jako geometrii neberou jako jednorozměrný prostor, to je jako z geometrického hlediska takový něco nepříliš zajímavého, ale byla to tady, že tenhle ten uzavřený čas. Zenon z Eleje, slavný jaksi zastánce eleatské filozofie, formuloval několik desítek paradoxů, které nazval aporie. V 5. století našeho letopočtu se jich ještě dochovalo 41, Proklo spíše, dneska jich známe 11. Většina z nich je pochybných nebo takových dosti naivních. Nicméně některé ty, aspoň tři tyto aporie, jak si ukazují na spornost pojmu nekonečna. On se, jako, jak by, proč, čím byl motivovaný Zenon, to tady nemusím moc jako asi rozvádět, ale prostě ukazuje, že některé pojmy související s mnohostí a nekonečném mohou vést ke sporu. Paradox letícího šípu, aporie letící šíp, prostě šíp letí z bodu A do B,
Přitom musí jaksi překonat všechny body dráhy, trajektorie A do B, ale když je v jednom bodě, no tak se nemůže pohybovat. No a jelikož celá dráha se stává z bodu, tak se nemůže pohybovat. No tohle asi zní naivně tomu, kdo se trošku seznámil ze základy infinitesimálního počtu. Nicméně každý tohle to musel nějak strávit, než prostě si takový ty pojmy jako derivace, integrál, jak si osvojil. Druhá apor je půlení úsečky. Úsečku můžeme půlit, čtvrtit a tak dále, neustále dělit. Nikdy se nedostaneme k bodu. Proto usuzuje, že úsečka se neskládá z bodu. Tohle je, myslím, důležitý jaksi fakt, na který navazuje i Aristoteles. To, že úsečka z bodu je náš určitý způsob vysvětlení. Není to žádný přírodní fakt, to se nedá dokázat. Prostě to je náš způsob pochopení geometrických útvarů, jakože se stávají z bodu, ale on, tenhle ten způsob uchopení vede k řadě paradoxů. No, body se stává z bodu, no tak ty body se nemůžou dotýkat, protože kdyby se dotýkaly, tak splynuly, že body nemají rozměr, jak se můžou dotýkat jenom tak, že splynou. No ale nemůžou být mezi nimi mezery, protože ta nebyla by úsečka, byla by děravá, v každý mezeře je další. Takže ono to, jako tahle ta představa, nakonec jako je, vede k dost různým paradoxům. No a třetí nejslavnější apor je Achilles a želva. Achilles honí želvu, pomalého tvora, dá jí náskok, než doběhne do toho místa, odkud želva vystartovala, želva je dál, no tak musí zase překonat ten interval, jak popolezla, ale ona zase je dál a tak dále. Čili Achilles musí překonat nekonečný počet konečných intervalů a to se myslel Zenon, že to není v konečném čase možné. Samozřejmě tady je dneska jako každému studentovi střední školy jasné, že prostě to možné je, že prostě když číselná řada dostatečně rychle klesá, tak má konečný součet a věděli to už pak i matematikové, jako třeba Archimedes, ale ono se to zdálo takový, dokonce jsem tam měl snad mezi těmi matematickými vztahy z nekonečno, že nekonečno krát nějaký číslo je nekonečno, takže ono to vypadá jako, že by to muselo být nekonečný. Čili to jsou vlastně tyhle ty aporie Zenonovy byly výzvou pro matematiky a fyziky, výzvou, které je vlastně inspirovali dotváření a domýšlení svých pojmů. Jakýkoliv paradox je vlastně výzvou k dalšímu poznání. Když narazím na něco divného, tak se musím zastavit a zamyslet se. Většinou přijdu na to, že je to divný, protože zastávám nějakou samozřejmost, nějaký předsudek, ale že to je vlastně předsudek, že to tak být nemusí. Atomisté a epikurejci vyhnali nekonečnost mikrosvěta do vesmíru. Podle atomistů Demokritos říká, že vesmír, že světů je nespočet a některé vznikají, zanikají, v některých je slunce a měsíc, v některých víc sluncí a měsíců, někde jsou živočiši, jinde nejsou živočiši, někde vlhkost, někde není. Jo, a některé světy vznikají, zanikají, srážejí se. Prostě ta představa nekonečného vesmíru plní nějakých světů. Jo, to byla velice prozíravá představa, která vlastně později byla potlačena takovouto představou aristotelskou a vlastně až v době renesance se zase vrací na scénu. A potom tuto představu v podstatě převzali i epikurejci, kteří zase předpokládali, že vesmír je nekonečný. Zase argumentovali podobně jako Architas Starenský, že prostě v podstatě, že by to bylo sporný, kdyby tam byl konec. Jo, a tyhle ty argumentace zase potom v době renesance převzali evropští učenci a vlastně byla ta až tak do půlky nebo do začátku 20. století, tohle byla taková převládající jako rozumný názor na vesmír.
Je tady zajímavý citát pozdního epikurejského autora Lucrecia Cara ve své básni De rerum natura. Argumentuje pro nekonečnost vesmíru. Říká, kdyby byla rozloha celého světa konečná a ze všech stran sevřena v určité hráze, zásoba hmoty by se svou tíhou už odevšad sesedla dolů a žádná věc by se nemohla pod sluncem dít. To je zajímavý. Čím argumentuje? Argumentuje vlastně jako gravitací, že jo? Prostě ono, kdyby to bylo konečné, no, tak to spadne. No a když to není nekonečný, tak vlastně to nějak tak jako drží, že jo? Uvědomte si, že to je 2000 let před Newtonem. Že jo? Newton teprve jasně sformuloval takový to, co je dnes úplně samozřejmý, že to, co nutí padat jablka na zem a na hlavu Newtonovu, je tatáž síla, co drží zemi kolem slunce a měsíc kolem země. Ale to jako tenkrát, to bylo, to je vlastně až 17. století. Jo, takže vlastně ten Lucretius taky zřejmě měl takovouhle tu podobnou předtuchu. Samozřejmě můžete argumentovat, že to je naše dnešní interpretace toho textu. Jo, tady vždycky je to nebezpečí, že když už víme, jak to dopadlo, no tak si to už tak vysvětlujeme, jakože to takhle oni pochopili. To beru, tenhle ten argument. No, jak jsem říkal, atomisté epikurejci měli už velice vyvinuté představy nebo prozíravé představy o vesmíru a tyhle ty představy vedly k představě nekonečného vesmíru. Nicméně v době antiky převládla představa aristotelská, kterou později převzali i křesťané, zvláště díky svatému Tomáši Akvinskému, který vlastně adaptoval, upravil to Aristotelovo učení a vlastně až do doby renesance tohle byla jako oficiální představa. Podle této představy celý vesmír je takový kulově symetrický mechanismus ve prostředě naše Země. Kolem jsou na křišťálových koulích nebeská tělesa a ta celá paráda je zakončena poslední sférou, sférou stálic. Na tím jsou přidělané ty stálice a ta sféra je černá a díky tomu máme temnou oblohu. A co je zatím? Podle Aristotela nic. Ne, ani ne prázdný prostor, tam není nic. Tady je vidět, že Aristoteles už jakoby nestotožnil euklidovský prostor s prostorem reálným. Já říkám euklidovský prostor, ale to bylo před Euklidem, ale já se držím z té zásady, že před Euklidem nebyl euklidovský prostor a po Euklidovi byl euklidovský prostor i před Euklidem. Čili my tomu dneska říkáme euklidovský prostor. Čili zatím není nic, že jo? Což jako je z hlediska geometrického takový podivný. Že jo? A co se týká toho matematického nekonečna, tak k tomu byl Aristoteles velice opatrný. Říká, matematikové nemají zapotřebí neomezená nebo nekonečná apeira. Že jo? A neužívají ho. Jim dostačuje, že neomezená čára je zlibovolně veliká. Tady už narážíme na takové rozdělení nekonečna na potenciální a aktuální. Potenciální nekonečno znamená, že mohu stále něco zvětšovat, mohu načítat stále čísla, mohu stále prodlužovat úsečku. A aktuální znamená, že už to mám. Ty rozlišení aktuality a potenciál je typické pro aristotelskou filozofii. Kus mramoru je potenciální socha. Stačí odsekat to, co tam nepatří a ta socha se vyloupne. Ale sám Aristoteles si všiml, že u apeira, u nekonečna tomu tak není. Prostě ta potenciální socha, jak si předpokládá existenci reální sochy, prostě potenciální něco předpokládá existence něčeho skutečného, ale u nekonečna tomu tak není. Čili vlastně aplikace té potenciality na nekonečno je problematická a sám Aristoteles si to uvědomuje. Apeiron se nesmí pojmout v tom smyslu, že je-li například kov v možnosti sokol, takže bude jednou také sochou, tak také v možnosti apeira je, že jednou bude apeirem ve skutečnosti. Čili je vidět, že ta
chápání toho potenciálního nekonečna je velice problematické. Potenciální nekonečno není něco, co mohu mít před sebou. Potenciální nekonečno je jenom moje neschopnost vidět konce. Není to podle mého názoru ani takový ten předmět užším slova smyslu, něco, co si mohu před sebe předmést. Nicméně ta Aristotelova námitka, že to aktuální nekonečno není vlastně k ničemu potřeba, stačí to nekonečno potenciální, jak si se velice ujala mezi matematiky a učenci, už protože byl problém, jak pojmout to nekonečno aktuální. Prostě my lidskými prostředky nemáme možnost něco změřit, že je nekonečné, nebo nějak nekonečně intenzivně, nebo napočítat nekonečnost, nekonečna se nikdo nevrátil. No tak jako je rozumné to aktuální nekonečno prohlásit za nejsoucí a prostě pracovat jenom s tím nekonečným potenciálním. Tahle situace se mění až začátkem středověku. Svatý Augustin, jeho poslední velký filozof starověku, a už vlastně začíná, zažil pád říše římské, najednou jako začne uvažovat o nekonečnu trošku jinak. Nahoře je citát z jeho jedné slavné knihy o obci boží, v překladu Františka Ladislava Čelakovského, proto promiňte trošku tu dřevní češtinu. I buď daleka od nás všeliká pochybnost, že by Bohu všechny počty neměly známy býti. I kdo jsme my nebožátka, jež to opovažujeme se mezi klásti vševědoucnosti jeho. No co to je? Prostě my sami sice na nekonečno nestačíme, ale je tady Bůh a ten prostě, ten to samozřejmě má před očima to nekonečno. Jo, či ta matematika už přestává být jakoby abstrakcí z tohoto světa a zavádí se tam ten prvek toho Boha, který je ručitelem něčeho, nějakých prav, nějaké nekonečnosti nebo všeho možného. Tohle je velice zajímavý prvek, samozřejmě můžeme to kritizovat. Zavádí Boha, no, zavádí svoji představu Boha. To je ono, že jo? Prostě svoji lidskou představu Boha tam zavádí a tím to vlastně jako legitimizuje to aktuální nekonečno. No, jak k tomu ten Pán Bůh přišel? Ve starém zákoně píše se Jahve Sebaot, tak se charakterizuje Bůh a to je jaksi pán armád, pán zástupů, velitel tady vrchní na... Jo, a v řeckém překladě je to pantokrator, vševládce, a teprve v latinském překladě je to omnipotent, všeschopný Bůh. Jo, ten Jahve Sebaot, ten tady nebyl od toho, aby počítal všechny čísla, takovýhle ty. Jo, ten to bylo prostě jako vyjádření jako nějakého toho vrchního tady, kdo toho tady tomu vládne. Když to ty latiníci, ty latinští teologové se snažili prostě tomu Bohu dát co nejvíc jako vlastnosti nejpozitivnější a ocitli se až paradoxu. Protože když je Bůh všeschopný, no tak může takový všeschopný Bůh stvořit tak těžký kámen, že ho sám nezvedne? Může uvařit tak horkou kaši, že ji nemůže sníst? No prostě ta představa toho všeschopnost je sama o sobě sporná. Prostě tady narážejí na logický problém, prostě, že tohle jako je jaksi nelegitimní, tohle předpokládá dokonce i o tom Pánu Bohu. S tím měli pozdější teologové velké problémy a třeba Tomáš Akvinský říká, no tak on ten Bůh taky něco nemůže. Nemůže to, co je samo se sebou sporný, proto dělat to by byl nesmysl, že jo? Tak to ani ten Bůh nemůže. Že jo? Takže nakonec museli i toto připustit. Ale kde jsou hranice? Že jo? Bůh nemůže měnit třeba podle Tomáše Akvinského minulost. No. No ale může zase skřísit lidi a jo, prostě je to takový jako trošku diskutabilní, kde jsou ty hranice logický a jaký jiný. No z tohle se ovšem pak stává takový, když se tohle to aplikuje na přírodovědu, ten všeschopný Bůh, tak se z toho stává takový ten takzvaný Bůh matematiků a filozofů, že jo, a který ho kritizují někteří, například Pascal, ale nejenom on. Prostě nejenom on si uvědomil, že tohle už vlastně není ten původní biblický Bůh. Že jo?
Křesťanský Bůh není původce geometrických práv a řádu živlů. To je věc pohanů a epikurejců. Bůh Abrahamu, Izáku, Jákobu, Bůh křesťanů je Bůh lásky a útěchy. Že najednou ten Bůh je takový, jak si řekl bych přímo odteologizovaný. Prostě je to taková jako nějaký činitel v matematice, logice, fyzice, který něco zaručuje, který třeba jak si stvořil svět, udělal velký třesk nebo zaručil nějaký logický pravdy, no ale už to má strašně daleko k tomu původnímu pochopení Boha. No já jsem se tady několikrát zmínil o Tomáši Akvinském, který byl takovou velikou postavou vrcholného středověku, vrcholné středověké teologie a filozofie. Tomáš Akvinský na podnět papeže udělal nad křesťanstvím takovou filozofickou mohutnou nadstavbu založenou na aristotelismu. Proč to udělal? Proč vlastně k tomu došlo? V té době vlastně bylo na jedné straně křesťanské učení, na druhé straně veliký vliv antické filozofie, především Aristotela. A křesťané si uvědomovali, že prostě toho Aristotela v podstatě není možný nějak zakázat. Byly takový pokusy, střídavě se to povalovalo, zakazovalo, dokonce jednou dobu se pálil Aristoteles. Nicméně nakonec se církev rozhodla udělat takový krok, že prostě toho Aristotela v uvozovkách správně vyloží, to znamená vyloží ho v křesťanském duchu. Takže se z Aristotela nakonec stává velký křesťanský filozof, ačkoliv sám Aristoteles neměl samozřejmě o křesťanství ani potuchy. Nicméně prostě té kombinace racionalismu aristotelského vlastně s tou biblickou zvěstí. Je velice problémem, jestli ta biblická zvěst to unese. Že ta biblická zvěst je vyjádřena formou různých metafor a příběhů a na to budovat nějaký mohutný filozofický systém je takový dost to trochu diskutabilní. Na katolíci nakonec toto přijali po určitém krátkém váhání, ale například protestanti nebo východní církev toto nevzala. Prostě pro ně je pramen Bible a tohle to, jako co nad tím se vybudovalo, už je takový jakoby ne až tak relevantní. No, tím, že vlastně převyprávěl Aristotela, oprostil ho od pohanských nánosů, především arabských vykladačů, že? A upravil některé omily Aristotelovi, no tak přebírá i ten aristotelský model vesmíru, konečného vesmíru, který ovšem na rozdíl od Aristotela je stvořený, není věčný, ale jako zatím, za tou poslední sférou, no tak tam jaksi křesťané využili prostor, že tam umístili právě to nebe, že tam jako jest, jako co dávat, že prostě, jako, takže už neplatí, že zatím není nic, tam je prostě to nebe a teď si to různí teologové vysvětlovali různě, co zatím za tou poslední sférou teda je. Trošku je tady to, co tady mám modře, tak to je taková trošku pikantnost, protože Tomáš tvrdí, že kdyby Bůh chtěl, mohl stvořit vesmír věčný. Jo, Bůh stvořil svět jako před určitou dobou, kterou pak, jak uvidíme, počítali asi na 6000 roků, ale kdyby chtěl, mohl ho udělat věčný. To je divný, že jo, protože kdyby stvořil svět, no tak začíná tím stvořením, že jo. Jo, takže tady vidět, že jako by ten Bůh se pohyboval v jiné časové dimenzi. A ano, ano, on opravdu se pohybuje, on vidí to celý najednou, budoucnost, minulost, jo. On je jakoby, jako bych řekl, z matematického hlediska v tom imaginárním čase, jestli znáte takovou tu symboliku komplexních čísel, no tak máme reálnou osu a na to je kolmá ta imaginární osa. Je to skutečný? No nevím, ale často se to používá ve fyzice, v technice, osvědčuje se tohleto. No tak to ty matematikové, fyzikové, technikové, technici berou jako nějakou skutečnost. Že? A takhle jako, ten, jako je to velice podobný tomu, jak to chápal Tomáš Akvinský toho Boha. Nejenom Tomáš Akvinský, i ostatní někteří teologové. A velice to zase připomíná
věčnost, a tato věčnost, ten imaginární čas, který zavádí Stephen Hawking, o kterým jsem tady mluvil před několika dny v knihovně. Čili jako vidíte, že ty myšlenky tady se vracejí, zase se cyklicky nějak tak recyklují. Kdo navrátil vesmíru nekonečnost, byly dvě význačné postavy. Chtěl jsem říct astronomové, ale není to tak, ta druhá postava nebyl astronom. První byl britský astronom, matematik Thomas Dix. Thomas Dix se nadchl heliocentrismem Koperníkovým a přeložil jeho dílo do angličtiny a rozšiřoval to. Nicméně kopernikánská revoluce nemá z nekonečnosti vesmíru až tak moc společného. Koperník udělal to, že přesunul střed vesmíru ze Země do Slunce, roztočil Zemi, zastavil nebeskou sféru, ale to je všechno. Nechal tam tu poslední sféru, tu sféru stálic, to tam Koperník nechal. On argumentuje takhle. Ještě Ptolemaios argumentoval, že ono se točí Země, Země se netočí, protože kdyby se točila, tak se to odstředilo, se ho všechno rozletí. Že? Koperník si uvědomil, že spíš se nebude točit to nebe, protože tam má mnohem větší poloměr. To už bylo tenkrát jasný, že to je mnoho řádů větší a že ty odstředivé síly by byly určitě mnohem větší, tak se spíš točí to malinký uprostřed, ne to velký kolem. Že? Posunul střed ze Země do Slunce, respektive přesně řečeno někam poblíž Slunce, protože on se pak snažil jako vysvětlit nějaký odchylky tím, že to není přesně ve Slunci. Ale on vlastně udělal víc, než si uvědomil, on vlastně zpochybnil střed jako takový. Ale to on už nedotáhl, tuto myšlenku, to dotáhl až Thomas Dix, který ponořil ten svět, tady je v ilustraci Dixovy knížky, tu sluneční soustavu ponořil do nekonečného světa hvězd. Jestli to vypadá takhle jako v měřítku, a to není jasný, že jo? Prostě všechno je statický malý hvězdy a ta rotující, jako otáčející se sluneční soustava, jestli to tak myslel, anebo jestli prostě to nakreslil jenom symbolicky. Ono to totiž nelze nakreslit v měřítku, že jo? Protože kdyby takhle velká byla sluneční soustava, tak ty nejbližší hvězdy budou někde až v Středozemním moři, že jo? Takže ono to nejde nakreslit. Takže jako není to z toho jasný zcela. Nicméně jemu bylo jasný, že prostě ta poslední sféra je tam zbytečná. Ta poslední sféra tam byla, aby se to celý dohromady točilo, a když se to netočí, no tak čemu je tam ta poslední sféra? Tak ji zrušil. Takže on ten překlad doplnil těmi svými myšlenkami a vlastně navrátil vesmíru tu jeho nekonečnost. Je tam nekonečný svět hvězd. No a Giordano Bruno šel ještě dál. Ten si jasně uvědomil a formuloval, že cizí hvězdy jsou cizí slunce. Že hvězdy jsou cizí slunce. A kolem nich zase můžou být planety. Všimněte si, že velice podobnou myšlenku, možná totožnou, vlastně prosazovali už atomisti. A k tomu se vrací Giordano Bruno. Zase vesmír nekonečný. Nicméně neargumentuje nějak astronomicky, ale teologicky. Bůh je na výsost dobrotivý a všemocný. No takže když jako stvoření Země jest, určitě představuje dobro. A jakož Bůh jak je všemocný a nekonečně dobrý, no tak nemohl stvořit jednu zemi, ale musel stvořit více, ba co dím, nekonečný počet zemí, no nekonečný počet světů. Takže tohle vlastně byla taková vlastně teologický argument, proč je těch světů nekonečně. No ale co ještě jako dal Giordano Bruno rozvádí? Mohu si představit nekonečný počet světů jako naše zem, s rajskými zahradami na každém z nich. Ve všech těchto rajských zahradách polovina Adamu a Ev nesní ovoce poznání a polovina ho sní. Avšak polovina nekonečná je nekonečná, takže nekonečný počet světů pozbude Boží milosti a bude následovat i nekonečný počet ukřižování. Že? A teď on to rozvádí a teď on je nekonečně Kristu a nekonečně papežů. Takže prostě najednou
No, novodobí kosmologové se k podobným myšlenkám vracejí, že jo, prostě, když je vesmír nekonečný, tak ono se to tam bude všechno nějak opakovat. To už tady dneska nestihnu říkat, ale prostě i ta naše zeměkoule prostě za určitou dosti velkou vzdálenost 10 na 10 na něco, bude se opakovat jako tak, jako je to tady, že jo. Jo, zase v podstatě jako dávají Brunovi za pravdu. No, jak víme, Bruno skončil jaksi velice, velice špatně. On vlastně provokoval, tohle provokovalo samozřejmě církev, ale on jako pochyboval o panenskosti Panny Marie a jako věřil v stěhování duší a říkal, že církev má být chudá a podobný takový nepříjemný názory. No, takže nakonec jako byl mučen a upálen. No, církev paradoxně mu také zajistila věčnou slávu, že jo? Podobně jako byl vlastně umučen na kříži Ježíš Kristus, že jo? Tak vlastně byl i tento člověk jako, byl to člověk pochybený. Jo, on byl jako geniální, měl dobrý vhledy, ale byl provokatér, byl problémový člověk, ale prostě takhle skončil. Giordano Bruno byl i v Praze na pozvání Rudolfa II. Přiměl ho k tomu jeho dvorní lékař a matematik Tadeáš Hájek z Hájku. A přitom, když byl v Praze, napsal spis proti matematikům, jo? Prostě to je vidět taková netaktnost, jak všade provokoval, jo? Takže ono se trošku není divit, jak skončil, ale přece jenom nakonec to jeho upálení bylo z hlediska tý církve kontraproduktivní. Galileo Galilei se vrací modelu vesmíru, kde hvězdy jsou jenom v okolí Země a pak je prázdný prostor. On si jako uznával nekonečnost vesmíru, nicméně nemyslel si, že celý zaplněný hvězdami. Důvod byl hlavně ten, který dneska nazýváme paradox temné oblohy, protože Galileo předtím už Dixi uvědomili, že kdyby byl vesmír nekonečný, no tak v každém bodě oblohy musí být nějaká hvězda. Jako když stojíme uprostřed lesa, tak v každém směru je vidět nějaký strom, ven z lesa nevidíme, tak v každém bodě by měla být nějaká hvězda, není to ta temný mezi hvězdami, a jelikož hvězdy jsou jako podobný našemu slunci, tak by tady měla panovat šílená záře a šílené teplo. No, takže tohle je ten paradox, který nakonec jako jedno z řešení je, že prostě ty hvězdy tvoří jenom ostrov a zatím už je prázdnota. Galileo se zabýval i nekonečně z hlediska matematiky. Říká, přirozený čísel není ani stejný, ani více než jejich čtverců. Proč? Říkal, tak na jedné straně přirozených čísel máme 1, 2, 3, 4, 5, jo? A ty čtverce, ty druhý mocný, jsou třeba jednička, čtyřka, devítka, šestnáctka, tak či tak čtverců je evidentně míň. Na druhé straně každému přirozenému číslu přísluší jeho druhá mocina, takže jich by mělo být stejně. Takže Galileo uzavřel, prostě pojmy víc, míň, stejně se pro nekoneční počty nedají aplikovat a basta. Jo, tyhle ty vlastně dvě pravidla, že formoval už Euklides, že co se dá navzájem jednoznačně zobrazit, musí být počet stejný, jo? Když každému číslu A přiřadím číslo z množiny B, no tak musí být těch počet prvků stejný. Na druhé straně druhý princip, taky Euklidův axiom, že co je část je menší celku, no to je taky samozřejmě, no ale pro nekonečno to oboje nemůže platit, jo? Buď jedno nebo druhý. Takže prostě tohle ten Galileův paradox je ved k tomu, že znal počítání. Dneska se tomu říká paradox reflexivity. Zajímavá postava Rodrigo de Arriaga. Arriaga působil na pražský klementinský kolej po bitvě na Bílé hoře. Před bitvou na Bílé hoře byli jezuiti vyhnáni, po bitvě na Bílé hoře zase byli pozváni a z hlediska Jiráska a z hlediska protestantů a kalvinistů a husitů a různých duchovních zbloudilců, to byla doba temna. Nicméně přesto v této době temna přišlo několik osvícených osobností, mezi nimi Rodrigo de Arriaga.
A Rodrigo de Ariaga dokonce sympatizoval s Galileem a s heliocentrizmem. A byla to velice osvícená osobnost, naučil se česky a výborně přednášel, jako bylo to až věhlasný, že jezd do Prahy a poslouchat Ariagu. A ten rozlišuje čtyři druhy nekonečna. Co do množství, o tom jsem tady mluvil, co do rozlehlosti, co do intenzity. A ten čtvrtý druh, který tu má vynechaný, to je to nekonečno božské. A snaží se zase o uznání aktuálního nekonečna. Tady to nebudu rozvádět do detailu, jak se to snaží. Ono to nebylo dotaženo do nějakého konce matematického. Zmínil Johna Wellise, teologa a matematika, který je, jak si zavádí tu ležatou osmičku a taky jak si pracoval v matematice s nekonečnými řetězovými zlomky, čili význačný matematik, taky vydává některé práce Newtonovi ve svých knihách. No a teď už jdu k takovému jistému vrcholu renesančního nebo pozdě renesančního filozofie, fyziky, matematiky Isaacu Newtonovi. Newton, jako když byl mladý, tak si myslel, že vesmír je zase nějaká skrumáž, ostrov hvězd kolem Země a pak je prázdný prostor. Nicméně, když přišel na ten svůj gravitační zákon, který máš v druhém vydání principí v dodatku, tak jak si usoudil, že takovýto vesmír by se musel sám zhroutit. V podstatě argumentuje stejně jako Lucretius Carus v té básni De rerum natura, že by to celý spadlo. Že jo? Zajímavý tohle jako ilustrace, jak ty hvězdy na sebe gravitačně působí. On si ovšem představoval, že ten vesmír je statický, že prostě ty těžké hvězdy jsou dál od těch lehkých a že to je to statický. Jo, prostě Bůh to tak udělal, aby to prostě ty gravitační síly se vyrušily. Ale zároveň si Newton byl vědom, že ono stačí malá výchylka a ono to začne padat. Prostě je to sice poloha rovnovážná, ale rovnovážná prostě labilní. Ne statická, rovnovážná labilní. Jo, takže to začne padat. Tak říká, čas od času přijde Bůh a zase to napraví. Že jo, zase to dá do správných poloh. No takže on předpokládá, že vesmír je nekonečný a předpokládá, že je statický. Jo, samozřejmě tenhle ten druhý předpoklad je špatný. To ještě z konce Newtonova života už objevil Halley, že některé hvězdy se pohybují. Dneska víme, že se vlastně pohybují všechny hvězdy. A krátce po Newtonovi už Wright přišel na to, že ono by to nespadlo, kdyby se to celé točilo. Jo, takže tato argumentace není zcela správná, nicméně je to zajímavý postřeh. Co se týká časové konečnosti, nekonečnosti vesmíru, sám Newton vypočítal na základě rozboru starozákonních jako genealogií, že vesmír by měl být starý něco přes 6000 roků. Nicméně je ve svém dopise reverendu Bentleymu říká, no tak třeba před tímhle vesmírem existoval jiný a předtím zase jiný. To už se neodvážil publikovat, protože přece jenom to už bylo dost odvážný. Sice v Anglii byly v té době jaksi tolerantnější poměry, nebyl by asi upálen. Dokonce on měl své rázné jako náboženské představy, takže byl ve sporu s oficiální církví, ale přesto měl povolení jako učit, což byla výjimka, takže ty poměry byly tolerantní. Paradoxně on sám nebyl vůbec tolerantní. Prostě když tam měl do Oxfordu přijít jaksi učit nějaký mnich z Říma, no tak se velice ostře proti tomu postavil, že jo, proti katolíkům, to už byli jiní, že jo, že nějaká děvka z Říma tady bude učit, jo, prostě sám vůbec nebyl tolerantní, on byl dost problematická osoba Newton. Takže ještě Newton je zajímavý, ale to už tady dneska nestihnu. Prostě Newton zakládá infinitizimální počet, to znamená počet založený na představě nekonečně malých veličin, který se později stal velice užitečnou pomůckou matematiky a jako potom se, no ale to už je zase povídání trošku na další. Bernard Bolzano, pražský rodák, napůl Němec, napůl Ital,
zavádí pojem množina, menge, ve svém díle Vědosloví, který vydal v roce 37, 1837, o Bolzánovi jsem mluvil. Bolzáno měl k náboženství takový docela zajímavý vztah. Vystudoval nejdřív matematiku a filozofii a později tak jako váhal, jestli má studovat teologii. Jak jsem říkal, v té době bylo už doba osvícenství a sám Bolzáno byl takový velice racionální a už měl takovou nedůvěru k těm zázrakům a takhle, tak si jako říkal, jestli jo nebo ne. Nakonec, co ho přesvědčilo, bylo to, že náboženství je lidem prospěšný. Náboženský je lidé prospěšný a on chce pomáhat lidem, no tak nakonec to byl, nakonec jako se z něho stal student teologie, vystudoval teologii a byl učitelem a kazatelem. Nicméně jeho přístup byl takový dosti racionalistický k té teologii a měl veliké problémy, zejména s vrchností z Vídně. Naopak kardinál Harach se ho zastával, ale tady bylo už určitě takový napětí mezi tou Prahou a Vídní, ale ještě to bylo, ještě nebylo to tak jako pak v tom národním obrození tak ostrý. No a co je pozoruhodné, dokazuje existence nekonečna tak, že existuje jedna pravdivá věta. Pak existuje pravdivá věta, že existuje pravdivá věta. Pak existuje pravdivá věta, že existuje pravdivá věta, že existuje pravdivá věta. A tak dále. Říká, no člověk tohle jako ví, ale nemůže všechny ty pravdy pojmout. No ale ten Bůh to jaksi vidí celý najednou. Jo, čili zase se tady bere Pána Boha jako ručitele toho nekonečna. Je zajímavý, že podobnou argumentaci ještě koncem 19. století uvádí německý matematik Dedekind. Zase pro něj zase je Pán Bůh ručitelem nekonečna. Jak si na sklonku života píše zajímavou knížku k Paradoxy nekonečna, která vychází až 3 roky po jeho smrti a vlastně ukazuje, že vlastně pojem nekonečna vede k různým podivnostem. Co, jako, jak nekonečno Bolzáno chápal? Nekonečno, Bolzáno chápal, že prostě mohou být větší a menší nekonečna. Prostě máme úsečku a když ji prodloužíme na přímku, tak je to větší nekonečno. A to, že se dá navzájem jednoznačně zobrazit, to je jakýsi paradox, to je jeden z nejvýznamnějších paradoxů nekonečna, ale to neznamená, že to nekonečno stejný. Tady je vidět, že člověk si může vybrat, že uvidíme, že později Galileo a později Cantor si to vybrali naopak. To řekli, že to znamená, že to je stejně velký nekonečno. A to, že je část menší než celek, tak toho pro nekonečný množiny neplatí. Že jo? Jo, tady vidíme už prostě ten subjektivní prostě přístup. No, ta koncepce ty asymptotické hustoty, to je taky zajímavá koncepce, že jo, prostě podle, jak uvidíme, podle Cantora, podle dnešní matematiky, prostě co se navzájem dá jednoznačně zobrazit, to má stejný počet prvků, že jo, stejně počet lichých čísel jako celých čísel, druhých mocnin jako prvních mocnin a takhle. Nicméně existují takový jemnější dělení nekonečna, který třeba říká, že lichých čísel je poloviční nekonečno než celých čísel. To je ta koncepce asymptotické hustoty čísel. Prostě beru tu hustotu čísel a teď jako extrapoluju do nekonečna. Jo, pak je to jedna z možných jako měření nekonečna, která ale někdy je použitelná, někdy zase vychází z toho zase jiný paradoxy. No a teď už jak jsem sliboval a na začátku říkal Georg Cantor. Georg Cantor v roce 82, narodil se 45, to znamená ještě 3 roky zažil, prostě se překrývá jeho život s životem Bolzánovým a v roce 82 narazil i na knížku Bolzánovu Paradoxy nekonečna a říkal, chybí v ní to hlavní, co by tam mělo být. Že ty paradoxy, které tam jsou a které z hlediska Bolzána je něco nepěkného, co to nekonečné a kazí, no to je to právě to pěkné, to jsou ty cvehrázy nekonečna. A Cantor vlastně vytvořil teorii nekonečných množin. Že jo, jde přes, na to přes množiny a vytvořil teorii nekonečných množin.
Jo, tohle už jsem v podstatě říkal, že existuje jednoznačné zobrazení mezi úsečkou a celou přímkou. Tady je to možný geometricky názorně jaksi vidět, že to můžu takhle to promítnout. Co dokázal, že přirozených čísel je stejně jako racionálních čísel. To se zdálo být jaksi podivné. Ale v jeho teorii množin to takhle funguje. Prostě kdyby se podařilo seřadit racionální čísla jedno za druhým, tak by bylo možné je přiřadit těm přirozeným číslům a znamenalo by to, že jich stejně. Nicméně, když to děláme po pořadě, to nejde, protože nemůžu brát po pořadě podle velikosti racionální čísla, to bych se vlastně neodlepil nikam. Že jo? No ale on to udělal tak šikovně, že udělal takovou tabulku. Na jedné ose roste čitatel, na druhý jmenovatel. No a on je teď seřadil takhle jako uhlopříčně ty čísla za sebou. Vidíte, že samozřejmě jako tahle tabulka by měla obsahovat všechna racionální čísla, že opravdu pokračuje takhle nekonečně, ale mnohý čísla obsahuje mnohokrát, třeba tady na uhlopříčce to je vždycky jednička, protože ty zlomky jsou nekráceny. Takže se mu podařilo nalézt vzájemně jednoznačné zobrazení mezi racionálními čísly a mezi čísly celými, z toho usoudil, že celých čísel je stejně jako čísel racionálních. Co bylo ještě takový pozoruhodnější a diskutabilnější důkaz, je, že reálných čísel je víc než racionálních. Reální čísla jsou totiž ještě kromě těch racionálních i ta iracionální, která mají jako nepravidelný nekonečný rozvoj. Tento důkaz je takový trošku možná pro někoho diskutabilnější a vychází z představy, že si udělám tabulku všech racionálních, je to důkaz sporem, jako tabulku všech reálných čísel. No a teď vždycky k jakýmkoliv úseku té tabulky můžu najít číslo, který tam není. Když si vezmu takhle uhlopříčně tyto cifry, tady dám si tohle z nich číslo a každou tu cifru pozměním, tak tady mám číslo, které zaručeně v té tabulce není. V první cifře se liší zaručeně od toho prvního, v druhý od toho druhého, v třetí od toho třetího, čím od všech čísel se nutně liší. A tohle můžu dělat takhle do nekonečna, takže vždycky, jo, tenhle ten slavný diagonální důkaz, který byl předmětem i různých filozofických jako diskuzí, jestli to tak je, a já sám jako k tomu, kdyby byl čas, mám nějaké i poznámky. Prostě, že těch reálných čísel, to znamená vlastně těch iracionálních, že? Těch racionálních je jako poměrně málo, takže těch je víc. Čili je to ale prostě jejich nějak víc, jo? Je to větší nekonečno. To nekonečno, které se týká čísel celých, nazval, nebo se dnes nazývá spočetné nekonečno, ale to neznamená, že se dá spočítat, ale že se dá jenom počítat. Jo? Protože prostě nespočítáme ani velký konečno, ale prostě je počítatelný jedno za druhým. Tady narážíme na to, co jsem na začátku říkal u toho hotelu nekonečno. Tam se ukazuje, že prostě těch počet kombinací těch obsazených a neobsazených pokojů dává větší nekonečno, než je nekonečno spočetné, a tudíž z nich nejde udělat seznam. Tomu se říká nekonečno mohutnosti kontinua. No ještě teď uvedu další jako dost pikantnost, kterou když objevil Cantor, sám tomu z začátku nevěřil, a totiž, že ve čtverci je stejně bodů jako na úsečce. To, že na každý úsečce stejně bodů, tak to už na základě toho vzájemného jednoznačného zobrazení, na základě té projekce je jasný, ale neexistuje nějaká rozumná projekce třeba čtverce na úsečku. No a on dokázal, že i toto je možný, ačkoliv to je takový silně antiintuitivní. Když si představím souřadnice body úsečky, že mám velikosti 0 až 1, tady jsou ty desetiny jeho rozvoje, no pak můžu utvořit tohle čtverec A, B, že? A tyhle jsou souřadnice toho bodu čtverce 0,A1, A2, tak tohle jsou cifry, jo? Od 0 do 9, tohle taky. Že? No a pak můžu udělat bod X, který je vlastně kombinací, já tady píšu zazipováním těchto dvou čísel,
Že jo? A ten vlastně jednoznačně přiřazen k těm tyhle ty dvojici čísel. Že jo? A to by mohl udělat i s třemi čísly. Jo? Čili je to takový jako na první pohled velice antiintuitivní jako fakt. Nicméně ono se to vyjasní, když to jako z takového informatického hlediska vemu. Když bych třeba tady dal na přesnost bodu A na tom čtverci na jedno desetinné místo, tak přesnost toho bodu na té úseče na dvě desetinné místa. Kdyby byla ta přesnost na dvě desetinné místa, tak je na čtyři desetinné místa. Čili vlastně ten bod na té úseče je dán dvakrát tak přesně, čili ta informace se nestratila. Jo, prostě ta informace tady je, ale rozložila se vlastně z toho čtverce. No samozřejmě, když je to nekonečno, tak pak dvakrát nekonečno je zase nekonečno a vychází tenhle ten paradox. No ono se to pak dá ukázat, že i na tři v prostoru, na tři, vlastně v libovolně dimenzionální prostoru je stejně bodu. Takže nakonec to vychází taková absurdita, že na úseče stejně bodu jako v celém vesmíru. Jo, tady to nekonečno ty svoje objevitele nebo tvůrce zaskočilo. Prostě oni si ho takhle udělali, tak ho takhle mají, takhle absurdní ho mají. No, ještě větší paradox Banachův Tarského dole. Dá se dokázat, že kouli je možné rozdělit na pět dílů, takže i s jiným složením vzniknou dvě koule stejně veliký. Jo, to je naprosto absurdní, že jo, nedá se to nakreslit, ve fyzickém světě se to nedá udělat, ale dá se to dokázat. Čili tady je vidět, že zase to nekonečno nějak funguje tak podivně. No, tady jsem chtěl ještě nějaký různý pikantnosti vyplývající z té Cantorovy teorie, že těch druhů nekonečen, výšek nekonečen je zase nekonečný počet. A vlastně v tom se matematici velice vyžívají, že konstruují stále větší a větší nekonečná. Jakou to má jako odraz ve fyzickém světě, to je jaksi jako podivný. Že jo? Tady pak je něco takový formalizaci té Cantorovy teorie, protože tam se ukázali, že jsou některé vnitřní spory, takže některé podivné množiny bylo potřeba vyloučit. Taková ještě velký paradox, že teorie množin byla pak za doby nacismu označena za židovskou vědu, ačkoliv Cantor sám byl protestant. Vopěnka píše, že katolík, ale myslím si, že se Vopěnka mýlí, že byl protestant. Ale to je jedno, prostě nebyla to židovská věda. Nicméně spousta matematiků opravdu byli Židi. No to je hol takový úděl těch inteligentních lidí, že jsou to často Židé, že jo. Oni jsou to opravdu nějaký vyvolený národ, ale já tady nechci argumentovat pro nebo proti Židům, že jo. Je to tak, že prostě ty hodně geniální lidi jsou nadprůměrně často Židi, no. Tak, tohle je konec první části, druhá už bude někdy jindy. Takže děkuji za pozornost.